Domácnosti, ale i restaurace splachují ve velkém množství použité oleje do záchodu. Následkem toho se ucpává kanalizace. Mezi nejkritičtější místa patří kanál pod Čechovým mostem. Zde musí zasahovat pražské vodovody a kanalizace i několikrát ročně. A do toho se vlastně vlévají stoky z okolí Staroměstského náměstí, Václavského náměstí. A tam jsme letos na přelomu roku odstraňovali téměř 6 tun nečistot, které byly nabalené na ten tuk, a v některých místech ta stoka byla zanesena z 90%. Odstraňování tuků z odpadních trubek je velmi náročné. Oleje totiž zachycují další odpad, který pak vytváří nepropustnou hmotu. Ten tuk se přisaje na okraj té trubky, na to se nabalí různé nečistoty, hygienické potřeby, kapesníčky, no a pak to udělá jako těžkou hmotu, dá se přirovnat vlastně k betonu, a my to většinou musíme ručně odstraňovat. S tímto problémem se potýká nejen Praha. Ministerstvo životního prostředí proto přitvrdilo a nařídí obcím zavést do roku 2020 kontejnery na použité jedlé tuky a oleje. Je to zejména reakce na to, aby oleje a tuky neucpávaly kanalizační potrubí a nedocházelo tak k případnému ucpání nebo k porušení kanalizace při jejím nátoku na čistinu odpadních vod. Málo kdo ví, že se použité oleje dále zpracovávají a díky tomu mohou být znovu využívány. Olej může být zpět použit v průmyslu, který zpracovává oleje, nebo může být přidáván do biopaliv. Pokud není přidáván do biopaliv, tak může být odpadní olej a tuk využíván energeticky, například v bioplynových stanicích. Zkušenost s takzvanými tuktejnery má v naší metropoli zatím jen Praha 2. Podle pražských vodovodů a kanalizací to však nestačí na to, aby se situace výrazně změnila k lepšímu. V tom množství, jak se pojíme v Praze, kde máme 1,5 milionu obyvatel, tak když to zavede jedna městská část, která ještě jedna z těch nejmenších, tak to prostě nemáme šanci zaznamenat. Ministerstvo životního prostředí doporučuje, aby lidé v domácnostech slévali použitý olej do uzavřených PET lahví a vraceli ho do sběrných dvorů. David Vilček, Televize Praha.